Čep Insurance Talk, rozhovoru o jistotách a nejistotách. Tentokrát dost netradičně. Vlastně by se hodilo, aby ten náš rozhovor měl přesně 13 minut, protože přesně to je název dokumentu Víta Klusáka, který vytvořil spolu s Českou asociací pojišťoven, BESIPem a Policií České republiky, a to v rámci kampaně Zpomal, dokud není skutečně pozdě. Režisér Vít Klusák je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Zpomalil jste? Kvůli natáčení, jestli jsem zpomalil. Jo, zpomalil. Čem jste zpomalil? Já jsem zpomalil, protože jak jsem se potkával s těmi viníky těch závažných nehod a zblízka jsem si s nima povídal o tom, jak se jim žije s tím, že někoho zprovodili ze světa rychlou jízdou, tak se to se vás prostě strašně hluboce dotkne, když ty lidi vidíte, jak třeba i 15-20 let se tím denodenně trápí. Takže už jenom z tohohle prostého důvodu jsem taky sundal nohu z plynu. Člověk ani nemusí být tím, kdo natáčí. Stačí se na ty příběhy podívat a myslím si, že taky začne uvažovat trochu jinak. Předpokládám, že i to byl cíl celého toho dokumentu, ale proč zrovna rychlost? Protože těch způsobů nebo těch viníků dopravních nehod je mnohem víc, než jenom ty, kteří to způsobí rychlostí. No to není úplně otázka na mě, protože tak znělo zadání. My jsme od asociace, České asociace pojišťoven, dostali zadání, že by si přáli, aby vznikl dokumentární film právě na to téma. A myslím, že protože nepřiměřená rychlost kraluje těm tabulkám, je to prostě ten skutečně nebezpečný aspekt. A především, když se bourá z rychlosti, tak tam významně narůstá to riziko, že to nikdo nepřežije. A to napadlo vás? Vzít to jako příběhy viníků? Ano, to byl můj nápad. Jak těžké bylo je sehnat? Já jsem si zvolil ty viníky, protože když jsem přemýšlel o tom, jak bychom to mohli pojmout, tak jsem se snažil si představit, že bych se ocitl buď na jedné nebo na druhé straně. A říkal jsem si, že pochopitelně je strašlivé neštěstí být ten, kdo je vtažen do té nehody, že někdo jiný jede rychle a třeba skončíte v nemocnici, nebo nedej bože, někdo vedle vás zemře, ale že ještě daleko hůř se mi zdá, se žije s tím, že to způsobíte. A říkal jsem si, že ten dopad na diváka, aby si uvědomil, že se má za tím volantem chovat zodpovědněji, bude silnější, když se tedy podíváme z perspektivy těch viníků. Ku podivu, mysleli jsme si, že to bude velmi obtížné ty viníky sehnat, protože vlastně když jsem s tím nápadem vyrukoval, tak i jsem narážel na to, že mi bylo řečeno, proč by do toho někdo měl jít, proč by někdo měl otevřeně mluvit o tom, že něco takového provedl. Ale já jsem od začátku říkal, že si myslím, že když s tím někdo musí žít, takže je i sám od sebe motivován tu zkušenost přetavit v nějaký jako smysluplný vzkaz. A to se skutečně potvrdilo, že když jsme ty viníky začali oslovovat, tak v drtivé většině ti lidé řekli, že do toho půjdou, že to pro ně má smysl. Co se nám nedařilo sehnat, byla řidička, byla vinice. Nejezdí rychle? Ženy nebourají tak často z rychlosti, spíš trošku zmatkují, třeba na křižovatkách, což vyplývá z nějakých statistik, ale myslím si, že spíš je to taky trošku dáno situací tady v Čechách, že se pořád na holky, řidičky, na ženy pohlíží, jako že jsou méně schopné, takže žádná žena asi nechtěla jít do toho natáčení, aby jako nebyla za tu hlubku za volantem, což je ale pochopitelně hotový nesmysl. Moje žena řídí skvěle. Já si myslím, že ženy řídí naprosto stejně jako my. Takže je to nějaká předpojatost nebo jako slepý předpoklad. Co mě ale zaujalo, a asi to není možná překvapivé, je to, že oni viníci velmi často mají svoji představu o tom, jak k té nehodě došlo. A ta se liší od té oficiální verze. Jak těžké je pak najít, jak to opravdu bylo? No to podle mě děláme trošku všichni, že když něco provedeme nebo děláme něco, co nám nepřipadá úplně správný, takže to sami v sobě, tu historii toho našeho činu přepisujeme. Omlouváme si to. No a různě si to tak upravujeme.
což si myslím, že je taková prostě duševní sebeobrana. Já bych na to nepohlížel způsobem, že by ti viníci lhali divákům nebo jako veřejnosti tím, že jsme je přizvali do toho projektu, ale oni trošku lžou sami sobě, protože se brání té skutečné pravdě, ale tím, jak jsme ten projekt postavili, že jsme je dopodrobna konfrontovali s tím takzvaně nehodovým dějem, jak tomu říkají policisté, že jsme vlastně i postavili takový jako model té situace, podle těch nehodových plánků jsme rozestavili, jak ta auta stála v té křižovatce, nebo kde se to odehrálo, tak jim nezbývalo, než se pohledět pravdě do očí. Takže se docela často dělo, že tu verzi těch událostí nám na poprvé líčili jinak, než když jsme šli vteřinu za vteřinou, jak to bylo. A oni sami si v tom filmu vlastně, já mám pocit, že 3 z 5 přiznávají, že to bylo trošku jinak, než jak si to chtějí pamatovat. Vy jste točili hodně scén, kde ta auta do sebe skutečně bourají. Nebo to se zdá jenom divákovi a jsou to nějaké triky, které nejsou nebezpečné? To, co se při natáčení, kde třeba dochází k čelnímu střetu těch vozidel, což jsou obrovské energie. A je to tam často? Tak tam se falšuje, za tím volantem nesedí žádný řidič, ani kaskadér, ani nikdo jako školený. To se prostě musí dělat s figurínami a ta auta jsou do sebe navedená, často se to dělá komplikovaně přes různé kladky a lana ocelová a tak dále. Ale přesto všechno je to nebezpečné, protože je to obrovská rána v obrovské rychlosti a tím, že se to musí natočit, tak ten štáb nemůže být někde kilometry daleko, takže pochopitelně může něco odletět. Při tom natáčení musí být hasiči, protože to může vzplanout. Může se něco, říkám, děje se to přes lana, můžou se ta lana utrhnout, do někoho švihnout. Že? Takže je tam jisté riziko. A navíc i kaskadéři byli. Jak je to s pojištěním právě takových natáčení? Předpokládám, že je to nutnost, nebo? Tyhle praktické věci se skutečně při natáčení pojišťují. Kaskadéři sami o sobě jsou velice dobře pojištění. Já vím, že se proslýchá, že čeští kaskadéři byli velmi používaní při natáčení Titaniku, protože na rozdíl od amerických kaskadérů nemají ve smlouvě, že musí to natáčení přežít. Nevím, do jaké míry je to taková veselá příhoda, do jaké míry je to pravda. Ale my jsme se snažili to dělat všechno strašlivě bezpečně. Já se přiznám, že sám jsem občas trnul hrůzou, protože jsem si říkal, kdyby nedej bože se při tomhle natáčení někomu něco stalo a my přitom točíme jako film, který jehož vzkazem má být dávejte si pozor, tak by to byl velký paradox a to by nebylo úplně šikovný. Určitě by to té kampani nepomohlo. Ale pojišťuje se všechno možné. Třeba asistenti kamery, kteří při filmovém natáčení musí podávat objektivy, tak některé ty objektivy stojí i 100 000 korun, tak tam hrozí, že mu to vyklouzne, někdo mu vrazí do loktu, když to bude zrovna podávat. Takže všechny tyhle ty věci se při natáčení se o nich uvažuje. A to se pojišťuje ten asistent kamery na pro případ? Ano, ano jak, na se, jak se lidově říká přesně tak. Ti asistenti, kteří mají takovouhle obrovskou zodpovědnost, tak jsou sami jednotlivě pro jistotu pojištění. A pak ještě se pojišťuje, produkce si pojišťuje celý film proti tomu, že něco nevyjde. No ale to právě, to je velice jako nesnadné, zvlášť u toho dokumentárního filmu, kde jako nelze třeba pojistit, že aby se ten film povedl nebo ne, nebo aby se aby měl úspěch. No a nebo aby se podařilo natočit všechno to, co potřebujete natočit, aby byl smysluplný. To dokumentární natáčení v sobě skýtá tohleto obrovské riziko. Je to, musím říct, něco, co mě nejvíc stresuje a zároveň nejvíc baví do toho rizika jít, protože potom, když to vyjde, tak přichází ta odměna.
Ale vy u toho dokumentu nevíte, co ty postavy pořádně řeknou, jak se zachovají, jak se to vyvine, nebo třeba točíte o někom 5 let a vůbec netušíte, kam se ten jeho život a ty peripetie vyvinou, a to je jako obrovské riziko a to pochopitelně pojistit nelze. Nelze si pojistit, aby film byl třeba zajímavý nebo aby měl jako smysluplné sdělení. To se musí hlídat a zároveň v tom i velký kus štěstí. Očividně vy máte rád takovou tu nejistotu, ze které může vzejít něco krásného. Takže riziko vás láká? Asi trošku jo, no, ale musím říct, že čím jsem starší, tak tím víc pomýšlím na to, že bych natočil třeba nějaký hraný film, kde bych si tu smysluplnost toho děje pohlídal skrz scénář. Protože jako stále znovu vstupovat do toho rizika, že to třeba bude blbý, mě opravdu stresuje čím dál tím víc. Jak říkají třeba herci, že čím jsou starší, tak s větší trémou předstupují před to publikum, tak čím jsem starší, tím mám trochu menší schopnost jako furt věřit tomu, že to zase klapne. Protože třeba v rámci 13 minut, tak jsme, že jo, se nám podařilo přesvědčit jednoho piráta silnic, aby se toho natáčení zúčastnil, ale já jsem vůbec nevěděl, do jaké míry bude ochoten otevřeně mluvit o tom, že se po té okrasce řítil 180 km v hodině a do jaké míry nám opravdu otevře ten svůj svět, že takhle jezdit mu přijde vlastně normální a fajn, a bál jsem se, že ta figura se bude různě jako vykrucovat a obhajovat a že nebude z toho vůbec ta skutečná povaha toho jejího jednání patrná, no ale naštěstí to ego a ta potřeba ukázat, že je prostě závodník v běžném provozu, tak překonala jeho, já nevím co, strach, put sebezáchovy asi. Je to, ano, to je to sousloví. No takže děkuju za pomoc. Takže to nakonec dopadlo dobře, ale jenom ilustruju, tohle nemuselo vyjít. Tohle mohla být taková kapitola, která by třeba musela vypadnout. Najednou by ten film postrádal jednu podstatnou ingredienci. Taky by byl výrazně kratší, než jsme ho plánovali. Takže to je prostě riziko. Jak pracujete s tím, aby to vlastně třeba neglorifikovalo takovou postavu? To, co vyjde z vašich rukou? No já musím říct, že taky trošku se snažím důvěřovat divákovi, že to netočíme pro někoho, kdo je úplně slepý a je zapotřebí ho vést za ruku a vysvětlovat mu, na co se kouká. A tak jako snažím se jako s těmi lidmi mluvit úplně na rovinu. Vlastně neplácat někoho, kdo mi připadá, že nám poodhaluje právě nějaký temný své jednání, neplácat ho po ramenou a nepřesvědčovat ho o tom, že to je super. A rovnou mu při tom natáčení sdělovat, že tohle je docela... Tak je, ono se to tady vlastně děje, když tam ten Roman líčí, že dokáže Prahu projet na červenou, že to je takový jeho sport. Tak se ho ptám i, že vůbec nechápu, jak je možný, že tohle to jako může projít. No. Mimochodem další možná riziko scéna, kterou jste točili, kdy řidič srazí v zatáčce cyklistu. Jak se tohle točí, aby to bylo bezpečné? To se v českých podmínkách točí se skutečným kaskadérem, protože digitálně modelovat figuru, která by věrohodně vypadala jako lidské tělo, které narazí do toho čelního skla, tak to by ono by to asi nevypadalo úplně důvěryhodně, anebo by to bylo prostě nesmírně nákladné. Musím říct, že při tomhletom natáčení jsem teda byl v obrovských obavách. A já jsem jako postupně výrazně slevoval z toho, jak jsem si tu scénu představoval, že jsme nakonec všechno přizpůsobili tomu, aby to bylo bezpečné. Ono to auto, to byl jo taxík, byl to nějaký favorit, tak ono ještě navíc stáhlo vozík. A tam bylo obrovské riziko, to nám ti kaskadéři při těch přípravách, to jsou mnoha hodinové přípravy, kdy se to nacvičuje a přesně koordinuje a z jakého úhlu a jak ten kaskadér má z toho kola sletět,
a praštit sebou do toho auta, které se v tu chvíli pohybuje třeba 40-50 km v hodě. Jako já musím říct, že pro mě to je teďka nepochopitelný, že někdo to dobrovolně udělá. Tak jsme ten vozík celý obalili nějakým molitanem, protože jsme se báli, že ten kaskadér, když by ho to příliš vyšvihlo, takže by přeletěl to auto a že by se mohl strašně nějak ošklivě dolámat to ten vozík. Takže se vlastně všechny ty záběry uspůsobovaly tomu, aby nebylo vidět, co všechno jsme zajišťovali, aby k ničemu nedošlo. A musím říct, že jsem, když točilo se to jenom jedinkrát, ačkoliv jsme byli nachystaní, aby jsme to mohli udělat víckrát, ale já jsem to nechtěl prostě riskovat. A byl tam takový moment, ten kaskadér se jmenuje Dominik, že to jako proběhlo a teď bylo hrobový ticho, protože všichni jsme čekali, když on s sebou praštil, jestli se jako ozve. A on teda naštěstí jako se zvedl z té země a zvednul ruku, protože jsme na něj křičeli jako Dominiku v pohodě a on zvednul ruku, jakože v pohodě, ale bylo vidět, že se vzpamatovává. No a že jsem si říkal, i jsem si tak jako v duchu říkal, pro Boha, co to tady děláš? Jako dobře, jako ty vaše záměry, ty naše záměry jsou jako snad bohulibý, ale jako teď tady opravdu ten kluk si fakt mohl něco udělat. Jakože že jsem si v duchu říkal, ne, jako jsem si to trochu vyčítal, no, ale zároveň jsem věděl, že to musíme jako natočit, no, ale že jsem si říkal, ty jo, tohle je hrana, no. A kde jste viděl hranu, když se přesunul k předchozímu dílu v síti? Jak tam jste se bál? Čeho jste se bál tam? Dá tam se vůbec nějak předejít, očekávat, co se může stát? Opět, vzhledem k tomu, že se tady bavíme, sledují nás hlavně lidi z pojišťovacího biznesu, je něco, co se tam dá pojistit, předejít nějakému, a teď nemyslím jenom finančně, ale prostě, aby to skutečně dopadlo dobře i pro ty dívky, které do toho šly. No tak to především se dá asi dělat jakoby pečlivou přípravou, že se skutečně jako všechno zajišťujeme. My jsme při natáčení filmu v síti, tam v tom studiu, kde ty slečny předstírali, jsou 12-leté dívky, tak jsme tam měli řadu expertů a měli jsme tam i sexuoložku a psycholožku. A nejenom proto, aby nám případně jako vysvětlili, co se to děje před kamerou, ale aby byli k dispozici k těm holkám. Tak když se ptáte, čeho jsem se tam nejvíc bál, tak jsem se už, když to prostě se to odehrávalo, trošku děsil, aby se to na těch holkách nějak nepodepsalo, protože přece jenom byli pod obrovským náporem do dost temného jednání těch pánů. No. A to se naštěstí, myslím, nestalo, protože ty holky, že věděli, že jsou bezpečí, že jsou schovaný, že jako nebyly skutečné oběti a hlavně oni se jako tak navzájem tam kámošili a vlastně se z nich staly takový tři pubertěčky a různě se tomu hyhněli. Myslím si, že i tím humorem dost odpravovali ten přísun těch hrůz, který se na ně valili, že vlastně my jsme občas s Bárou Chalupovou kolegyní je museli trošku okřikovat, protože nám připadalo, že se fakt proměnili v ty tři dnes nesitelné holčičky. Pubertěčky. Takže vlastně i tato legrace a ten pocit, že vzniká něco, co by mohlo mít smysluplný vzkaz v sobě, tak nás nějak posiloval a hnal kupředu, aby jsme to dotáhli. To je takové netradiční, když se bavím s filmovým režisérem a vlastně je to poměrně vážný rozhovor, což je tím, že jste dokumentarista a ještě tedy to není ten na ten film podle scénáře, kdyby to bylo všechno veselé a jisté, čekáte nebo si dáváte čas, ne, že čekáte. Ale přeci jenom nechte mě nahlídnout trošku do pozadí toho, jak je to mezi herci a filmaři. Je pravda, že si pojišťují jednotlivé části těla? Přiznám se, že to vůbec nevím. Já zase jako tak tu pojišťovací problematiku nemám jako najetou, protože o to se nám starají moje skvělé kolegyně produkční. Ty tuší, co všechno. Já vím, že když schvaluju rozpočet, protože jsem občas i producentem těch filmů, takže tam ta kolonka, že se to natáčení pojišťuje, že tam je. My jsme, když se ptáte na ty jako zdravotní ohledy, tak jsme pochopitelně museli velmi důsledně řešit COVID. Takže dost nás to zdržovalo a obtěžovalo.
ale bylo to nutné, takže s náma jezdila vlastně taková testovací jednotka, ale co se týče, jestli si prostě Aňa Geislerová má pojištěné uši, tak to, můžu se jí zeptat, ale vůbec o tom nic nevím, teda, jako, jak to funguje. Ale věřím, že ty hollywoodské hvězdy asi, jako, že to může do těchto absurdit jako jít. No. Vás nenapadlo si třeba pojistit nápad? Nebo pojistila něco? Já asi nemám úplně co, nemám pocit, že měla něco tak jako prořízím tou pusu, že bych si třeba mohla pojistit. No, asi na to aby nepřestala klást dotěrné dotazy. Nevím, no. Já nevím, co všechno lze pojistit. Ale tak asi lze všechno možné pojistit, co? Určitě. To možná začnete zjišťovat až teď, jestli budete spolupracovat třeba ještě s asociací pojišťoven, tak vás třeba nechají nahlédnout pod pokličku. Ale já ještě jedno neúplně příjemné téma, protože poměrně nedávno došlo při natáčení filmu k tragédii, kdy Alec Baldwin zastřelil kameramanku. Je tohle něco, čeho se jako režisér při natáčení bojíte? My jsme se bavili o tom, do jaké fáze jste se dostal při natáčení nehody, ale... No, tak já jsem netočil, ne, ale kecám. Točil jsem věc, ve které se střílelo a byli jsme na střelnici. A teda zvláštní bylo, že ten instruktor, který se tam o nás staral, takže z něj trošku táhlo. Že jsem si uvědomil, že se ten člověk nejspíš musel napít. On, potom nám někdo říkal, že to je bývalý voják, který jako působil někde v Afghánistánu a že má snad jako za sebou nějaký velmi nepříjemný zážitky, takže možná tím alkoholem něco si dorovnával. No a přiznám se, že v tu chvíli jsem si říkal, tyjo, tady nám prostě někdo jako se stará o zbraně, protože to bylo nějak, ne, já to nebudu úplně popisovat dopodrobná, ale tam šlo o to, že jedna postava jednoho mého dokumentárního kusu tak střílela prostě na terč, že chodila, jako, že to bylo její hobby. Tak tam jsem si uvědomoval, že si musíme dávat jako velký pozor. No tohle to je pochopitelně, tohle je jak z nějaký detektivky, to co jste teďka vzpomněla, že jo, to jsem jako asi nepředpokládá, když se na natáčení westernu střílí z pistole, že by najednou jako v tom zázemí za tou kamerou někdo padnul, to je černý sen. Ale tak natáčení, když se v něm dějou jako věci, jako že do sebe bourají auta a někdo vyskakuje z okna a já nevím co, tak sebou tahle rizika nese. No. Tak to si všichni musíme asi říct, jestli to má smysl. Já se přiznám, tím, že jsme točili, že jsme ty bouračky používali ne proto, aby jsme někoho pobavili, nebo aby to bylo napínavé, nebo aby na to jako koukali lidi, jakože wow, to je jako akčňák. Že proto jsem do toho šel, že jsem věděl, že bouráme proto, aby naopak někdo jiný v reálném světě neboural, jo. Ale že asi bych, jako já bych nechtěl točit nějaký horory, kde si někdo uřezává hlavu jenom proto, aby lidi jako si říkali, to bylo dobře hnusný. Takže toto zabíjení ve filmu proto, aby jako někdo se pobavil, to mi připadá vždycky trošku debilní, ale neříkám, že se nejdu podívat na novou Bondovku, jo, pochopitelně, že jdu. Jo. Zpátky na začátek, vy jste teď zmínil, aby to dávalo smysl. Ono s tím souvisí i název 13 minut, protože tím vydáváte najevo, že ta rychlost občas vlastně smysl nedává. Protože jestli se nepletu, 13 minut je čas, který můžeme ušetřit mezi Prahou a Brnem, když jedeme o kolik? O 20 km rychleji, než je povolená rychlost? Průměrně, no. To vychází z nějakého vzorečku, že když někdo jede, řekněme, 150 km v hodině, tak ono to nelze celou tu D1 udržet, ale když na to takhle přišlápne, tak ušetří něco pod čtvrt hodinu, ale přitom už při téhle rychlosti významně narůstá riziko, že nezvládne nějaký manévr, nebo když se tam stane něco nečekaného, takže to prostě neubrzdí. A je dobrý si uvědomit, že těch 13 minut není něco, za co by se nějak zvlášť dalo stihnout v životě něco zásadního. Vůbec, když to dáte na váhy
s tím, že po zbytek života žijete s tím, že člověk způsobí nějakou vážnou nehodu, tak to fakt nestojí za to. Takže proto jsme takhle vystavili těch 13 minut. Je to proto, že lidi většinou šlápnou na plyn proto, aby ušetřili nějaké minuty a to, za ty minuty to prostě nestojí. Říká Vít Klusák. Díky, že jste byl naším hostem. Já taky děkuju za pozvání. To byl trochu netypický díl naší Chubb Insurance Talk. Vy se samozřejmě na další díly můžete podívat, ať už na YouTube kanálu České asociace pojišťoven, nebo ve své oblíbené podcastové aplikaci. Já se těším zase příště na viděnou.